video skončí, až dám 10 gólů. OK, takže čo se dělá, zdravím u dalšího videa. A v dnešním videu jsme tady v Headball 2, což je hra vlastně, kde se hraje fotbal. Za chvilku to uvidíte a já jdu zapnout rovnou hru a upřímně zajímá, jak dlouho mi to bude trvat přesně tady to video natočit. OK, můj žebříček na tom není úplně nejlíp, ale teď jdeme proti nějakýmu cápkovi, který tady tu hru asi docela hraje, protože má docela OP skin. Já tady tu hru zase tolik moc nehraju, ale řekl jsem si, že ji zapnu. Máme první gol. Nice, takže mu dáme brnkačka. Možná tady ten cápek nebude zase tak dobrý. OK, teď tady docela blokuje ty rány, jako prostě ty góly. OK, docela blokuje. Doufám, že dáme gol. Teď se musím přijít soustředit. Kdyby jsme to dali hned poprvé, OK, mám druhý gol, kdyby jsme to dali hned poprvé, tak tady to video bude asi docela dost krátký. Ale bohužel myslím si, že takhle to asi nedopadne. 65 vteřin a vypadá to upřímně jako špatně, protože nedáme gol. Teď jsem byl mega lucky, jak jsem to vyblokoval. OK, varuje nás to, že furt stojíme na jednom místě, takže bychom dostali žlutou kartu a tady to bylo lucky, kdyby nepadl ten gol, tak by to bylo hodně lucky. OK, takže vyblokoval to, je to 2-2, dal gol, 44. vteřina a uděláme takový triček, nice, vyšel. Vedeme 3-2, ale to dáme k ničemu. My chceme dát těch 10 gólů, OK, nakonec vypadá takhle, tady ten zápas už nám vypršívá čas a dáváme 9-3. Tohle je hodně close, třeba dáme další gól, ne, ono to tak nevypadá. Ale kámo, 9-3, já jsem spokojený a jdeme na další zápas. OK, takhle jsem se jenom přesunul do lobby a tady máte když tak můj nick, takže můžeme zahrát Headball 2, really, mě tady ta hra hodně baví a jdeme rovnou zapnout další hru, kterou doufám, že dáme těch 10 gólů. OK, takže načítá se to. Máme tady proti sobě nějakého Němce, který má jako docela žebříček, docela jako špatný, jo. My nemá taky moc lepší, ale myslím si, že má docela špatný. Hned první gól, který tam přiletěl z naší strany, což je pohodička. Nevím, jestli chce dělat nějaký ten triček, nebo nevím. Tady to je, udělal triček. To jsem se teda nechal trošku napálit, takzvaně jako vybejtit, protože to jsem nečekal. Můžeme vidět, že vlastně je halloweenský update, protože bude Halloween. Já ho zkusím takhle uspat, nice. A máme tady gol, takže pohoda. Ale se způsobem ani ne, protože máme hru 65. vteřinu. A kámo, nic moc, já se teda musím soustředit. OK, takže zkusím udělat takový triček. Ne, on to vyblokoval. OK, 2-2. Takže zkusíme tady dát třetí gol. Nice, vybejtili jsme ho a máme tam třetí gol z naší strany. OK, takže myslím si, že tady ta hra stejně nevypadá tak slibně, protože tak to jsem byl hodně teď lucky. Vyblokoval jsem to. Máme tam čtvrtý gol, ale really, tady to nic moc ještě neznamená, protože potřebujeme těch gólů fakt, že moc. Nakonec jsem padla remíza, je to 5-5, takže nám to bylo úplně k ničemu, aspoň si tady dáme takový mini opening, nebo nevím, jestli tomu můžu říct opening, zkontroluje si natáčím a otevřeme si tady něco, máme aspoň gemy a teď nám tady padne ještě pohár, takže budeme mít aspoň nějaký gemy a to nám může pomoct, protože pak můžeme ty super schopnosti využít na to, aby jsme dali góly. Můj žebříček na tom není úplně nejlíp, škoda, že tam nemáme samý viny a tady toho cápka bychom mohli upřímně porazit. OK, cápka jsme teda neporazili, wow. Dám si tady teda energii a kámo, prosím, až už sem padne. Tak to zase vypadá mega, že bude, kámo, tady ten skin, tam je najetej, tady ten cápek to hraje, kámo, každý den asi 10 hodin a ještě se tady dává frajer. Tady ten pin, OK. Já jsem si reálně, když jsem natáčel, přemýšlel o tom, že natočil tady tu challenge, tak jsem si myslel, že bude mega v pohodě, ale nic moc jako. Už mi trvá dost dlouho natočit, já to potřebuji rychle sestřídat a vydat. OK. 2 góly od nás. Jako nevypadá to nejlíp. Já nepochopím tady ty lidi, on se prostě opustil, on se prostě odpojil, když mám 7. gól.
Jdu se tady dát zase nápoje, takovou energii a kámo, jako vyhrám 7-2, ale to mě úplně k ničemu. Já nepochopím cápka prostě, kámo, proč by se opil. A máme tady, kámo, teď říkám, že to nepochopím, ale já se jdu odpojit, protože really mě tady to strašně dlouho trvá. Vím, že si docela protiřečím, ale tady aspoň u tady toho cápka jsme mu nepokazili žádný výkon, kámo. On mě doslova pokazil tady to video. Já jsem mu nic nepokazil a on mi pokazil, já bych dal těch 10 gólů jak nic, ale prostě, já nevím. Ale máme tady cápka, kterýho bychom mohli docela vyklepat, takže ty kokos, dáme takových 10-0, bylo by to nejlepší. OK, takže cápek docela vyblokoval rány, nebo prostě góly. OK, nechal se vybejtit, nebo to bylo štěstí, a teď jsem to jak vyblokoval v té bráně. Nice, další gol, druhý gol od nás. On se zapl, aby kdyby dal gol, tak mu to bude 2x. 3-0, nice. OK, tady ten zápas se musím fakt soustředit. Kámo, zase jsem prohrál. OK, načítá se nám další hra a já už doufám, že ji vyhráme. Tady cápek zase jako má tu tabulku jako docela dobrou, podle toho, jak proti sobě měl hráče. OK, ten helovinský update upřímně vypadá dobře, ale mohli tady přidat víc věcí. Docela to solidně vykrývá a máme 1-0. Já fakt už se modlím, ať dáme gol. Hej, co zkoušíš, bro? Real, on mě chtěl zamrazit, ale moc se mu to nepovedlo. Wow. OK, hej, kdyby byla nějaká schopnost, napište do komentářů, jestli je. Kdyby prostě člověk mohl prodloužit čas. Nevím, jestli tady v té hře je, takže pište do komentářů. Příjemně toho dost zajímá. 3-0. OK, tady to vypadá mega dobře pro nás. Cápek se docela nechal vybejtit a to bylo břevno, já myslím, že to je real, jsem si myslel, že to je už gol. 4-0, 5-0, OK. To vypadá hodně dobře, já se fakt, že soustředit. Really, upřímně, prosím, 6-0. Chudák cápek, jako real dává tady tam teď smutný pin, protože real, další břevno, wow. OK, chudák upřímně cápek, protože tady docela dostává už vyklepáno. Myslím si, že tady to je 7-0 už, jo, je to 7-0, nevyblokoval to a OK. 8-0, prosím, teď se modlím, co nejvíc, prostě co kdy. Nice, zmrazil jsem ho, povedlo se to, 9-0, prosím, já to nemůžu pokazit. 30 vteřin, nice, nice, právě jsme tady tu kámo výzvu, nebo prostě challenge skončili a můžeme teď dát ještě lepší, prostě kámo výkon, ale já jsem mega spokojený. Trvalo mi to asi jenom půl hodiny, takže asi v úvozovkách nice a teď se to zase budou muset stříhat třeba 2 hodiny. Pro tady to video, protože jsem si nemyslel, že bude tak těžký a 12-0, hoši, konečně to mám. 12-0, 13-0, cápek už asi na to kašle, určitě fakt ocením, že se neodpojil, protože 14-0, to je doslova totálně vyklepáno, že cením, že se neodpojil a nice. 15-0, pohodička, kámo, pohodičkový zápas. OK, takže tady to bude všechno dalšího videa, se tady to video líbilo, byl bych moc rád, kdybyste dali like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Pište, jestli chcete víc takovýchhle videí a mějte se zatím hezky a čus!